finále už půjdeme k tomu finále tedy takovou sladkovolnou písní, pak možná si dáme Dianu, ale ještě máme jednu takovou píseň, kterou z pravidla končíváme. Zelení už také vidí, stejně jako modrý. Je to taková, prosím vás, píseň s radou, vy jste si všimli, že ráda radím, ale taková vychovatelka nemohu si pomoci, je to ve mně jako v koze. Tak jsem koza podle čínského horoskopu, prostě se s tím pořád potýkám. Pozor na to, jste tady, jsou prázdniny, je léto. Někteří jste tady s partnerem, ale někteří jste sem vyloženě přijeli. Matky s dětmi třeba některé osamělé, že by tady někoho potkali a tak, a teď se teda je večer, hraje se, pak se bude u Oingu popíjet a tak, a ty stany jsou nedaleko. Pozor, pozor, pozor. Pozor na to, koho si po takovém nebo jakémkoliv jiném uvolněném večeru třeba vezmete domů, nebo s kým odcházíte k němu domů nebo do stanu. Jo? Nechte si takového člověka, takovou ženu či muže předem prověřit radši u kamarádky, které věříte, pokud nějaké věříte, nebo u barmana, který vypadá, že je střízlivý, jo, protože ta rána jsou kritická a už je ale pozdě. Protože totiž, když se takhle s někým napijete, je to příjemné a pak spolu skončíte, tak ráno. Těžko vysvětlovat, já jsem se spletl, jdu snad jako prdel. Takže vy vlastně to jakoby táhnete, vyměníte si ta čísla, pak že se sejdete a teď to teda té osobě chcete říct, ale abyste si dodali té odvahy, tak si musíte dát panáka a tak zase. No ale teďka si dáte panáka, pak jednoho druhého, ona se bude bránit nebo on se bude bránit, dáte si 1, 2, 3, 4, 5, 7 dvojek a zase spolu skončíte a tak to může vyrůstit třeba vyústit i v manželství, které pak bude trvat několik let, zatímco byste mohli žít s někým daleko perspektivnějším a pro sebe vhodnější, protože z toho kruhu se nelze dostat. Prostě poučka je následující. Prosím vás, uvědomte si, že vztahy, které navážete pod vlivem alkoholu, můžete nadále udržovat bohužel zase jenom a prostě. Když to vím, tak se podělím, jo? Následující pěsní opět Luboš musí samplovat, tedy nahrazovat celý orchestr, ale on to zvládne. Samba má název Až nám slezou nechty a je přesně o takové dvojici, která prostě už by to ráda vzdala, ale nemůže, protože se předtím vždycky musí napít. Kdybych já věděla, kde mě smrt zkosí, hnala bych na to místo dvě obří vosy. Kdybych já věděla, kde mě smrt najde, sněla bych s tebou, milý, že si tam zajdem a požerem se, až nám slezou nechty. Buď tě nechám já, nebo mě nechty. Kdyby mi někdo vnuk, jak s tebou hladit, budu ho po své zítřky písněmi hladit. Vezmu ho do těch míst, kde smrt se sytí, dáme si na tvé zdraví, co najdem k pití. A požerem se, až nám slezou nechci. Buď tě nechám já, nebo mě nechci. Kdybys ty přestal být, přestanu taky. Být naše nebe suchá, všude jsou mraky. Kdybys mě pochopil, začnu tě chápat, snad na to nemám vůli, ale mám nápad. A požerem se, až nám slezou nechty. Buď tě nechám já, nebo mě nechty. Když mě necháš ty, já tě nechám. A ještě za to louhna mě ti nechám. Ještě ti za to nechám flísolí za certu. A pak ti střízlivě tvá ráda půjde.
kartu, nebo si najdu salon, kde ženy trápí, tam bude sedět smrt, paní chce drápy. Thank you.